já vám taky přeju hezké odpoledne, hezký podvečer. Já se jmenuji teda Veronika Kantorová a pracuji na hematologickém oddělení v Opavě, ve Slezské nemocnici v Opavě. No a byla jsem požádána, že bych tady měla nějakou přednášku, tak jsem tak jako váhala, co tak zvolit. A trombofilní stav je to teda takové jako těžké slovo celkem. Vysvětlíme si ho, co to znamená. Ale myslím si, že je to celkem časté, aktuální a čím dál častěji se tyto trombofilní stavy došetřují. Takže já vám to tak nějak vysvětlím, co to vlastně, jak to můžeme diagnostikovat, jak to můžeme léčit. Různé druhy trombofilních stavů. Takže si to tak nějak rozebereme spolu. Kdybyste měli jakoukoliv otázku, tak klidně se hned ptejte, protože když... to mě svítí? To asi nemám hýbat. Tak kdybyste měli jakoukoliv otázku, tak se klidně hned ptejte, ať to nezapomenete. A vůbec nevadí, když budete jako mluvit, klidně se ptejte, mě to vůbec nevadí. No, tak co je to teda ten trombofilní stav? On se teda ten trombofilie, to se skládá vlastně ze dvou slov, trombus a filie. Trombus, česky teda sraženina, v té hematologické problematice je to krevní sraženina, a filie je vlastně zvýšená náchylnost k nějakému ději. A když je to trombofilie, tak je to zvýšená náchylnost k tvorbě krevních sraženin. Takže to je teda rozklíčování toho cizího slova. A než bych začala vyloženě rozdělovat trombofilní stavy, tak já bych chtěla ještě vysvětlit trošku, co je to vlastně krev, protože moje práce je taková, že vlastně odebírám nebo studuju krev, co pacienti mají v krvi. To je vlastně, já vidím tabulku a podle toho toho pacienta hodnotím. Nezáleží jen tak, jak vypadá, ale hlavně, co má v krvi. No, a tak abychom, protože ty trombofilní stavy jsou v krvi, je to nějaký stav krve, tak abychom vůbec věděli, co v té krvi je, tak jsem si říkal, že dám pár slajdů jenom takových, aby jsme prostě měli tak nějak obecný úvod, co to ta krev je. Takže je to teda kapalná, vazká, viskózní, cirkulující tkáň a skládá se z plazmy a skládá se z krevních elementů. Ty krevní elementy nebo krevní buňky máme tři druhy. Červené krvinky, bílé krvinky a krevní destičky. To určitě tak nějak všichni víte. No a plazma, to je vlastně ta vodná složka krve. Já když odeberu krev, sestřičky mu odeberu krev, tak kdybych to nechala tak v té zkumavce a nedala tam žádný roztok proti sražení, tak takto mi to vlastně za chvilku vznikne. Ony ty buňky, všechny červené, bílé i destičky, klesnou ke dnu a krev a plazma, ta voda vlastně, ta bude nahoře. Tady toto se jmenuje teda hematokryt. A v podstatě vždycky bychom měli mít víc vody než buněk, aby ta krev prostě proudila, aby se nám nesrazila, tak bychom měli mít víc vody. Ne nějak extrémně moc, ale měli bychom mít více než 50% vody. Takže 51, 52, 54, jo? To je tak maximum. My musíme mít to tak půl na půl, ale vždycky té vody by mělo být víc. Když není víc, tak je to zase už nějaká predispozice k tomu, aby se ta krev mohla rychleji srazit. Prostě čím je to méně vodné tím a méně to teče, tak tím se to může lépe srazit. Jo? Takže máme tam teda červené krvinky, bílé krvinky a v té plazmě je voda a potom jsou tam rozpuštěné látky. V těch rozpuštěných látkách, já to tam potom ještě budu mít na dalším slajdu, takže to vysvětlím, co to znamená, ty rozpuštěné látky. No a tak to jsem vám dala jen takovou slide pro zajímavost obrázek, jak když já natřu na krev na sklíčko, tak co já v tom vlastně vidím, to je teda o hodně zvětšené, já to vidím mikroskopu o moc míň, o moc menší, ale takhle vlastně ty červené kuličky, tak to jsou červené krvinky a ty bílé krvinky, to jsou to fialové. No, vidíte, že ty bílé krvinky jsou
Každá je trošku jiná, my to potom rozdělujeme, ale to teďka bych nerada nějak rozebírala, ale ty červené krvinky, to je vlastně ty červené kuličky. No, a teď bych ráda rozebrala jednotlivé ty složky krve, jakou mají funkci, na co vlastně jsou, na co my je máme. Tak plazma je vlastně tekutá, je to tekutina, skládá se hlavně z vody a potom se skládá z organických a anorganických látek. Ty organické látky to jsou ve většině případů bílkoviny, které mají buď transportní funkci, to znamená, že přinášejí jiné látky. Jo? V krvi neplave nic jen tak, že by tam prostě plaval nějaký lék, třeba jen tak. Každá věc nebo nějaká prostě složka má nějaký svůj přenašeč. Jo? To znamená, že třeba myslíme nějaký lék, třeba nějaký lék s železem například, to železo se nám nějak střevá třeba přes zažívací trakt a potřebuje přenašeč na to v krvi, potřebuje přenašeč na to, aby se nám dostal tam, kam potřebuje. Jo, do kostní dřeně, do jater, kdekoliv. Takže máme ty bílkoviny vlastně plní tu transportní funkci v té krvi. Takže každý lék má prostě, nebo každá látka má svůj přenašeč specifický. A my podle toho těch přenašečů potom můžeme vidět, kolik máme látky v krvi. Protože když je hodně volných přenašečů, tak je málo látky. Když jsou ty přenašeče obsazené, tak je jich dost. A tak to potom hodnotíme. Potom tam máme protilátky, máme tam fibrinogen. To je důležitá věc na srážení krve. To potřebujeme na srážení krve, o tom potom budu mluvit. Máme tam různé hormony, máme tam minerály, vitamíny, všechno možné. No a funkce té plazmy je vlastně ta, že jednak nám teda udržuje objem, abychom měli v cévách nějaký tlak a nějaký objem krve a transportují teda ty látky. Plazma transportuje látky. Tak, takhle vypadá ta žlutá, to je plazma. To když byste šli třeba na odběr plazmy, tak takovouhle žlutou plazmu budete mít. A to červené, to jsou teda červené krvinky. Jo? Není tam nic jiného než červené krvinky, bílé krvinky. Ty my vyhazujeme, ty my nepotřebujeme. A my máme vlastně jenom izolovaní buď červené krvinky, nebo plazmu, anebo teda krevní destičky. Takže bílé krvinky pro nás v transfuzi nejsou důležité. No. A červená krvinka, to je taková ta základní krvinka, kterou si každý jakoby představí. Když vzniká teda v kostní dření, koluje krví, koluje tam vlastně většinou 3 měsíce a potom po 3 měsících, když už je teda vyčerpána a splnila svůj úkol, tak zaniká ve slezině. A jediná funkce červené krvinky je vlastně to, že ona přenáší kyslík z plic do tkání a odvádí oxid uhličitý z tkání zpátky do plic. A tak ona tam vlastně, ta červená krvinka 3 měsíce běhá po tom našem těle. Tady jsem vám dala jen takový obrázek pro ilustraci, asi jak to vypadá. Ona vlastně naváže na to své tělo, naváže ty molekuly kyslíku v plicích, to je ten první obrázek. Ten druhý obrázek, nebo ta druhá červená krvinka, ona vlastně koluje poté v té krvi, dostane se někde do tkáně a vypustí zase ty kuličky toho kyslíku, ty atomy toho kyslíku vypustí do buňky, naváže oxid uhličitý a zase takhle koluje pořád to zpátky do plic a zase do tkání a do plic. A tak se to opakuje vlastně 3 měsíce a po 3 měsících ona se vyčerpá a zanikne ve slezině. No a potom jsou teda bílé krvinky. Bílé krvinky jsou velice specifické, je jich teda několik druhů. Mají specifickou funkci, tu, že vlastně se podílí na imunitní reakci. A těch bílých krvinek je několik druhů, každý druh má nějakou svoji specifickou funkci. Některé bojují proti bakteriím, některé bojují proti virům, některé se podílí spíše na alergie, některé zase na autoimunitní reakce, takže tam je toho víc. A
jejich hlavní funkce je vlastně imunitní. To znamená, že když my máme nějakou angínu, chřipku, tak první, co tam jede, tak jsou vždycky ty bílé krvinky. No a krevní destičky, ty taky teda vznikají v kostním dřeni a jejich funkce je hlavně ta, že sráží krev. Umožňují srážet krev a umožňují uzavření porušené cévy, aby to dále nekrvácelo. Tak. Takže to jsem tak nějak trošku rozebrala, ty druhy těch krvinek, které máme vlastně v krvi. No a my v těch trombofilních stavech se vlastně budeme nejvíce zabývat plazmou, protože v plazmě jsou ty mechanismy, které nám umožní srážet krev spolu s krevními destičkami. No, takže trombofilní stav, kterou jsem říkala na začátku, že je to vlastně náchylnost ke zvýšené tvorbě krevních sraženin. Jo? A co je to teda ta sraženina, nebo jak to vlastně vzniká? Vzniká to v podstatě tak, že je nějaký problém v cévě, nebo je tam nějaké poranění cévy. Klasicky se prostě pořežete, jo? A dochází k tomu, že se musí aktivovat vlastně ten koagulační systém, srážicí systém v krvi. To jsou ty bílkoviny, které jsou obsažené v plazmě. Jak jsem říkala, že tam jsou ty bílkoviny, tak to jsou přesně ony. Tam jsou bílkoviny a oni se začínají aktivovat. Jakmile se ty bílkoviny aktivují, tak oni způsobí to, že vlastně vzniká taková síť v té cévě, podobně v cévě, vzniká síť, klasicky si představte síť, a do té sítě se zachycují krevní destičky, které mají takové jako takové ručičky a oni se chytnou za ty ručičky, ty krevní destičky. A oni jak se chytnou, tak vlastně v té síti udělají tu zátku. A v tu chvíli vlastně vzniká krevní sraženina. Jo? Vytvoří se tam vlastně taková zátka, máme síť a do té sítě se chytají krevní destičky. Ty krevní destičky se vlastně, jakmile narazí na tu fibrinovou síť, tak oni se taky se zaktivují, protože oni tam plavou v takovém jako kulatém stavu. Potom oni vystrčí ty svoje ručičky, chytnou se a v tu chvíli vlastně vzniká krevní sraženina. Jo? Potom se tam samozřejmě nalepí červené krvinky, bílé krvinky a začne to jakoby růst, protože ta krev tam jako proudí. To je samozřejmě otázka okamžiku, jo? Není to jako dlouhý děj, nebo většinou, my doufáme, že to není dlouhý děj, že opravdu to je otázka okamžiku, ale tam musí proběhnout nějaké ty prokoagulační, vlastně takové ty prosráželivé momenty, aby to tam se vytvořila ta sraženina. Ve většině případů nás sraženina chrání. To je pozitivní děj. To není nic jako divného, patologického, co bychom nechtěli. No? Protože kdybychom nevytvořili sraženinu, naše tělo nevytvoří sraženinu, tak vykrvácíme. Jo? Takže ve většině případů je to vlastně jako pozitivní věc, že se udělá síť, do ní se chytnou krvinky, destičky a utvoří nám to vlastně tu zátku, která zastaví krvácení. Jo? Takže trombofilní stav je vlastně, nebo ten trombus, ta sraženina je vlastně pozitivní. Ale když máme nějaký jako patologický, potom v krvi máme nějakou poruchu, tak nám to může způsobit problém. Tromboza, přesně tak. Tak. Jo? Já jsem vám tady dala jen takový obrázek, jak se ta krev srazí. Je to v podstatě aktivací koagulační kaskády. Ono, než se ta síť vytvoří, je to takové strašně složité to jako vysvětlovat, ale v podstatě to je ten princip vytvoření té sraženiny. Jo? Takže ona, když se vlastně ta fibrinová síť, do které se chytnou destičky, vytvoří, tak ta plazma projde takovou jako enzymatickou reakcí, která se jmenuje koagulační kaskáda. A já bych tu koagulační kaskádu přirovnala k domino efektu, kdy my máme 13 faktorů v plazmě a
ty faktory se musí aktivovat. Ve chvíli, kdy my se pořežeme, tak se aktivuje první faktor. A od toho se aktivuje. Protože oni tam plavou ty faktory v neaktivní formě v krvi. A aby se nám nevytvořila sraženina, kdekoliv, kdykoliv. Takže oni tam plavou a jsou vlastně takové jako neaktivní. Ve chvíli, kdy se pořežeme, tak se ta koagulační kaskada začne aktivovat. Aktivuje se první faktor, z toho prvního faktoru aktivuje se druhý faktor, třetí, čtvrtý. A takhle to vlastně proběhne, těch faktorů je teda celkem 13. A oni musí se vlastně všechny aktivovat, aby vznikla ta síť. Jo? Takže ono to proběhne nějak, taková ta enzymatická reakce prostě. To je otázka jako milisekund samozřejmě. Takže ono to proběhne, vytvoří se teprve ta síť a tam se chytnou ty destičky, které to potom jako zastaví. A vytvoří se takováhle sraženina, jo, která nám zamezí tomu, abychom vykrváceli. Takže je to perfektní děj, který je jako skvělý a nezbytný pro naše dlouhodobé přežití. No, tak toto asi teda možná necháme. No, a problém nastává tehdy, když vlastně ta sraženina se vytvoří někde, kde my ji nechceme. A to je vlastně ten hyperkoagulační stav, ta náchylnost k tomu, že se ta sraženina vytvoří jinde, než my chceme, nebo tam, kde my nechceme, jo, prostě rychleji a neefektivně. Jo. Ona vlastně ničemu nepomůže, jenom nás poškodí. No. A kdysi existoval člověk, slavný německý patolog, který se jmenoval Virchow, a on teda si všiml toho, že vlastně, proto se jmenuje Virchowova trias, že jenom jedna nějaká věc nestačí k tomu, aby se vytvořila sraženina. Že vlastně ten hyperkoagulační stav, to by, jako by ta zvýšená náchylnost k těm sraženinám, je vždycky souhra nějakých jako okolností. Jo? Většinou se teda ty sraženiny vytváří v dolních končetinách. Většině v 95 případech je to opravdu v dolních končetinách. A on si teda všiml toho, že nejen potřebujeme nějaký hyperkoagulační stav, ale většinou potřebujeme nějaké cévní poškození, kdy vlastně ta céva uvnitř je méně cena. Že ona není úplně 100%. Ta cévní stěna je prostě nějaká poškozená. A to nemusí být jako jenom pořezáním, jo, třeba, ale to může být problém uvnitř té cévy, klasicky třeba ateroskleróza, jo, to je vlastně problém uvnitř cévy, to nic nedělá navenek, ale je to uvnitř cévy, jo, nebo v dolních končetinách jsou třeba často křečové žily, ta céva je různě jako méněcená, špatně vynutá, jo. Jsou tam chlopně, které vlastně nám posouvají krev a když oni nefungují dobře, tak zase prostě se tam... Takže většinou tam bývá nějaké cévní poškození a na neposlední řadě je tam teda i zpomalený průtok krve nebo nějaký jako... jo, že vlastně ta krev, a zase použiju ty dolní končetiny, protože to je takové nejčastější, že ta krev vlastně dobře teče dolů, ale špatně se vrací. Jo, protože ona teče proti gravitaci, jí vlastně táhne jenom savá síla srdce, jí netáhne nic jiného. Takže když prostě ten průtok je zpomalený a my dlouho stojíme, nebo dlouho sedíme, nebo i dlouho ležíme, jo, když pacient jako dlouho leží, prostě několik dnů, několik měsíců, tak mají zpomalený průtok té krve, protože ta savá síla srdce v podstatě táhne tu krev, běžné, ale ono to nikdy nestačí. Jo? Takže v podstatě potom vznikne sraženina nějaká. No a... No a já bych teda teďka chtěla rozebrat vlastně ten hyperkoagulační stav. Jo, protože zpomalený průtok krve, s tím my můžeme jakoby něco udělat. S cévním poškozením, s tím teoreticky taky, jak kdy, ale s hyperkoagulačním stavem někdy nedokážeme udělat nic, protože někdy je to prostě vrozená věc.
A ty hyperkoagulační stavy, nebo ty trombofilní stavy, jak se jim taky říká, ty rozdělujeme tedy na ty primární, na ty vrozené, jo, které vlastně my ani nevíme někdy, někdy je to třeba dědičné, ale někdy je to prostě vrozené, my nevíme přesně, jak to vzniká, ten trombofilní stav. A potom je rozdělujeme ještě, nebo potom druhá skupina je teda ty sekundární, ty získané, a ty je rozeberu potom. Takže ty vrozené primární trombofilní stavy, to je vlastně ta moje práce v té ambulanci, když přijdete vy jako pacient s nějakou už trombózou, my nedošetřujeme teda všechny, neskrinujeme trombofilní stavy tak nějak jako paušálně, ale většinou už tam musí projevit nějaká trombóza. Tak když přijdete jako pacient ke mně do ambulance, tak já vám řeknu, že vám došetříme právě ty primární vrozené trombofilní stavy. No a to jsou vlastně ty stavy, které my došetřujeme. Jsou tam teda dvě genetické mutace, které jsou opravdu geneticky podmíněné. To znamená, že maminka nebo tatínek vám prostě předají ten gen. A to je teda Leidenská mutace a protrombinová mutace. To jsou tyhle ty dvě. Já se jenom chci zeptat, má tady někdo prokázaný trombofilní stav, Leidenskou nebo protrombinovou? Vy máte Leiden, protrombin? Leidenskou, jo. Jo? A ta Leidenská protrombinová mutace, to jsou teda vrozené stavy, to znamená, že když my jako diagnostikujeme nějakého prokázaného Leidena, tak potom třeba došetřujeme ještě dál i rodinu, jo? Maminku, tatínka, nebo třeba sourozence, děti, občas to takhle jako došetřujeme. Potom je teda snížení proteinu C a S, to je velice vzácné, to já mám jednoho pacienta, takže to je opravdu jako extrémně vzácné. Zvýšení homocysteinu, to je taky trombofilní stav, to je poslední dobou je boom homocysteinu, protože homocystein vlastně i zvyšuje riziko aterosklerózy, takže dneska chce každý znát svůj homocystein, jestli se mě to pacienti ptají, že jsem brala ten homocystein a kolik ho teda mají, ale není to nějaké jako extrémně vysoké riziko, když máte vysoký homocystein. Potom je teda zvýšení faktoru 8, to je v podstatě, není to úplně jako vrozené, nebo není to jako prokázaná dědičnost, ale tak je to vlastně primární, nevíme, z čeho to vzniká přesně, někteří lidé mají vyšší faktor 8, někteří ne, a nedokážeme prostě vystopovat úplně z čeho. No a potom lupus antikoagulans, což je teda jako vzácné onemocnění, je to takové jako těžké onemocnění, opravdu, kdy vznikají trombózy už i v mladém věku, ale to já bych tady nerada jako rozebírala úplně tak nějak dopodrobna všechny ty primární trombofilní stavy, jenom prostě tak nějak orientačně, abyste věděli, co třeba jako došetřujeme jako hematologové, a když přijdete s nějakou trombózou, tak abyste tak nějak věděli. Leidenská protrombinová mutace, ty jsou celkem časté. Jo? Opravdu to má třeba i 10% populace, ale zase to riziko té trombózy není až tak vysoké. Je tam nějakých 8 až 10% se říká oproti běžnému jako zdravému člověku, který teda nemá tyto dvě mutace. A to třeba kuřák má úplně stejné riziko. Jo? Takže to vlastně kuřák má taky 10x vyšší riziko, že dostane trombózu než nekuřák. Jo? Takže to zase není až tak jako extrémně rizikové, ale jsou časté. Leidenská je velice častá i protrombinová. Jo. Potom se to teda musí hlídat většinou, ty pacienti jsou nějak poučení, dostanou průkazku, aby věděli, co dělat v rizikových situacích, jak to vysvětlím. A pošlu je domů s tím, že prostě přijdou, až budou potřebovat. Jo? Není to nějaké, jakože by se s tím nedalo žít. Tak, no a potom máme teda ty získané, ty sekundární trombofilní stavy, těch samozřejmě víc, a ty se týkají už vlastně všech. Jo? I když nemáme žádný vrozený trombofilní stav, tak ty získané, ty můžou být vlastně u každého. A to riziko trombózy tam je
je občas, když se to ještě třeba sloučí, ty trombofilní stavy dohromady, tak je toho, tak potom to riziko trombózy je opravdu někdy vysoké. Tak jaké máme teda ty získané trombofilní stavy? Takže je to určitě operace. Každý, kdo byl někdy na operaci, ví, že mu ředí krev. Že mu dávají takové ty malé injekce do břicha den před operací a potom po operaci. Jo? A je to kvůli tomu, abychom vlastně preventivně předešli vzniku trombózy. Protože operace je jako prokoagulační stav, jo? Dochází tam k porušení cév, dochází tam prostě k vyplavení různých těch trombogenních faktorů a je určitě na místě ředit krev. Jo? Podle závažnosti operace se potom ředí buď to třeba jenom 14 dnů, nebo jenom dokud se nepostavíte, nebo třeba si někdo ředí měsíc, jo? Ale prostě to ředění krve je určitě na místě. Já vždycky, když mi někdo přijde a chce nějaké předoperační doporučení, tak já vždycky píšu zvyklá prevence tromboembolické nemoci a pošlu to anesteziologovi, ať si to s anesteziologem už jako pořeší, ať dá léky na ředění krve, jak chce on. Tak. Potom teda určitě další důležitý trombofilní stav je imobilita, nebo dlouhodobé třeba znehybnění končetiny. Ta imobilita je taky celkem častá, jo? Většinou třeba v nemocnici, když máme pacienti, kteří nám třeba 14 dnů leží na lůžku a vlastně si skoro nepohnou, tak my všechny ředíme, jo? Protože prostě, ať nám nedostanou trombózu, se bojíme, aby nám nedostali trombózu, tak je to jednodušší je naředit. Jo? Dlouhodobé znehybnění končetiny. Zase, každý, kdo měl zlomenou nohu, já jsem třeba měla zlomenou nohu, jo? Tak prostě, když vám dá doktor sádru, tak vám dá hned k tomu i léky na ředění krve, ať si to 6 týdnů pícháte, že nedostanete trombózu. Jo? Takže, a to je vlastně ta prevence toho. Prevence toho, abychom nedostali žádnou trombózu. Těhotenství 6 nedělí, to je určitě taky rizikový stav. Když se k tomu třeba ještě přidá trombofilní primární stav, to znamená třeba, když má někdo prokázanou majdenskou mutaci a v těhotenství a přijde slečna nebo paní, která je těhotná, tak my vždycky teda taky ředíme krev. Jo? Neředíme celé těhotenství, ředíme třeba poslední měsíc a potom 6 nedělí, protože 6 nedělí je taky rizikový stav, tam dochází prostě k vyplavení hormonů, k odloučení placenty, teďka těch procesů je tam prostě hodně těch hojivých, takže vždycky ty lidi, kteří mají, nebo ty ženy, které mají teda nějaký primární trombofilní stav vrozený, tak v 6 nedělí a v těhotenství taky ředíme krev. No. Hormonální antikoncepce, ale i hormonální substituční léčba, to je taky získaný trombofilní stav. Já tam potom mám i takovou hezkou kazuistiku, že vlastně paní dostala hormonální substituční léčbu a z toho vznikla trombóza. Jo? Protože dneska i gynekologové se trombózy bojí a myslím si, že dneska aspoň každý osvícený gynekolog se zeptal pacientky, jestli teda v rodině nebyla nějaká trombóza nebo plicní embolie. Jo? A když byla, tak vždycky se dělají takové ty testy na trombofilní stavy. Jo? Buď to pošlou nám, jako hematologům, nebo si to někdy dělají sami, ale aspoň leidenská protrombinová mutace to je většinou dneska už dělá, když někdo chce hormonální antikoncepci. No, onkologické onemocnění je vždycky trombofilní stav. To je prostě rizikový stav, kdy ve většině případů lidi dostávají zase léky na ředění krve. Potom cestování nad 6 až 8 hodin, to je hlavně takové to cestování dlouhé lety letadlem. Jo, když jedete do Chorvatska autem, tak to tak nevadí, protože vy vlastně se třeba co 2, co 3 hodiny zastavíte, projdete, ta krev se rozproudí a zase jedete dál. Ale když člověk letí, tak opravdu někdy 6, 8, někdy 10 hodin jako sedí, jo, sedí a jo, vždycky tak doporučujeme, jako projděte se letadla, tak zase kdyby tam všichni korzovali, tak já nevím, jestli bychom jako někam vyletěli.
Jo? Takže opravdu vlastně to letadlo je takový jako nejrizikovější dopravní prostředek, co se týče tromboz. Takže a když se k tomu třeba zase přidá ještě ten vrozený trombofilní stav, tak už je určitě na místě ředit krev. Jo? Že když opravdu pacienti přijdou, že letí a mají prokázanou trombofilní mutaci, tak já jim ve většině případů dám léky na ředění krve, oni si to před tím letem píchnou, a potom zase si to píchnou zpátky. Dokonce mám vyzkoušené, že se to dá už převést i normálně jako v tom příručním zavazadle, že vám to nikdo nevyhodí z příručního zavazadla, takže ve většině případů těm primárním trombofilikům, kteří mají teda Leidenskou mutaci nebo protrombinovou, nebo třeba i nějaký lupus antikoagulans, zvýšený faktor 8, já i na dlouhé lety dávám léky na ředění krve. Vyšší věk je vždycky riziko, čím vyšší věk, tím vyšší riziko. Jo? No a kouření, to už jsem o tom mluvila, a další přidružené nemoci. Vždycky záleží na tom, jak je ten pacient vlastně jako celkově nemocný. Jo? Když máte cukrovku, vysoký tlak, ještě jste do toho obézní, tak samozřejmě riziko trombózy je větší, než když je to zdravý mladý sportovec. Jo? Určitě. No a výskyt trombózy a embolie, a plicní embolie v rodině je také rizikový stav, i když třeba neprokážeme žádnou tu genetickou mutaci. Jo? Protože já vždycky těm pacientům svým říkám, že to, že neprokážeme dneska žádnou genetickou mutaci na trombofilní stavy, neznamená, že za 10 let nepřijdeme na to, že nějakou mutaci máte. Takže ředíme krev v rizikových situacích, třeba i lidem, kteří mají opakovaně třeba trombózu, ještě jejich rodiče měli trombózu, tak to je vždycky jako rizikový pacient, i když třeba nepřijdeme na žádnou genetickou mutaci. Jo? Protože třeba za 10 roků možná přijdeme na nějakou mutaci a řekneme, aha, tak proto. Tak. No, tak to jsme se teda rozebrali tak nějak všechny ty rizikové faktory, které vlastně můžou vést k vzniku trombózy. A teďka já bych chtěla ještě trošku rozebrat, ať vůbec jasně víte, jak, co to ta trombóza je, jak ona vzniká, jak ona vlastně, co může způsobit. Protože to, že máme v krvi nějakou predispozici k tomu, že můžeme dostat trombózu, to je sice hezké, ale když se nám to nikdy neprojeví, tak je nám to jako k ničemu. Jo? To je prostě jenom laborator číslo pro mě. Ale když teda už potom se ten trombofilní stav nějak projeví, tak potom vznikne trombóza, nebo tromboembolická nemoc se tomu říká. A to je teda už onemocnění, to už je nějaká ta klinická jednotka, na kterou my si můžeme sáhnout, kdy došlo už k tvorbě krevní sraženiny, anebo eventuálně i k jejím komplikacím. Komplikace je teda plicní embolie, anebo potom postflebitický syndrom. Plicní embolie je velice závažné na komplikace. Je to v podstatě smrtelné onemocnění u spousty lidí. Takže je to jako i hluboká žilní tromboza je vážné onemocnění, které když se neléčí a nechá se tak, tak může vést prostě ke smrti pacienta. A postflebitický syndrom to je komplikace nezhojené žilní trombózy, nebo špatně zhojené, nebo špatně zrekanalizované žilní trombózy, kdy ono to může dělat potom jako dlouhodobě potíže, někdy to dělá potíže i potom celý život, kdy vlastně ta noha, i když už tam žádná trombóza v ní není, tak ona může bolet, může otékat a není to prostě jako nic příjemného pro toho pacienta. Tak, hluboká žilní tromboza. Co to teda je ta hluboká žilní tromboza? Je to teda vznik krevní sražení v žíle, nejčastěji v žíle dolních končetin. Samozřejmě může to vzniknout jakoby teoreticky všude. V žílách dolních končetin je to úplně nejčastější, řekla bych tak 95% možná. A je to teda v hlubokých žilách dolních končetin. Není to v těch povrchových. My máme totiž na dolních končetinách dva druhy žil. Máme ty povrchové žily a ty hluboké, takže já to ještě trošku zamotám.
ať to nemáme jen takové jednoduché. Máme ty povrchové. To jsou klasické takové jako varixy, jo, křečové žíly. Prostě to jsou klasické povrchové žíly, které my vidíme, můžeme si na ně sáhnout, můžou nás bolet třeba, můžou být nepříjemné, ale nejsou to hluboké žíly, jsou to pořád v podstatě povrchové. Když dostaneme trombózu nebo zánět do těch povrchových žil, tak je to nepříjemné, bolí to, ale není to nebezpečné. Je to nebezpečné pro vznik vencového řadu, teoreticky, varixy, ale není to nebezpečné pro vznik nebo pro komplikaci, to znamená pro plicní embolii. Na rozdíl od trombózy v těch hlubokých žilách, jo? Já to tady mám vlastně, tak ten první obrázek, to je zánět povrchových žil. Ona se tam ta krev srazí, potom to tam se zanítí a udělá to takové bolestivé ložisko, my se na ně můžeme jako šáhnout, vyloženě ho jako detekovat. Někdy se na to dávají léky na ředění krve, ale většinou se to opravdu lokálně maže, chladí, dávají se léky proti bolesti, může se to stáhnout třeba, aby se to jako rychleji zhojilo, ale není to nebezpečné v tom, že nevzniká z toho plicní embolie. Na rozdíl od hluboké žilní trombózy, která vzniká v těch hlubokých žilách v dolní končetině, ty my nevidíme, na ty si v podstatě nemůžeme sáhnout, oni jsou jako uprostřed té nohy, ale když tam vznikne sraženina, tak ona má, ta sraženina má riziko to, že ona se utrhne a cestuje dál. No, tak tady to máme teda tak nějak na obrázku. Ty žíly v dolních končetinách, jinde to nenajdeme, ale v dolních končetinách mají žíly chloupně. Takové ty, ale nevím, jestli to vidíte, tam jsou ty opásky. Tak ty chloupy mají tu funkci, že nám zadržují krev. V podstatě my, když máme krevní řetiště, tak tepny vedou krev od srdce, to znamená dolů do noh. V těch nohách se to tam okysličí a potom žíly vedou tu neokysličenou krev zpátky k srdci, k plicím, aby se to zase okysličilo. A ve chvíli, kdy tam prostě je nějaká třeba opravdu, že máte dlouho nohy dole a ta krev tam jako stojí a nepohybujeme nohama, tak ono tam dochází k tomu, že ta krev se jakoby pomalej vrací. A krev teda v těch dolních končetinách, ona neteče proudem, ona teče tak skokovitě zpátky k srdci. Ona srdce má, jakoby, ono nasaje a natáhne krev. Takže ono natáhne tu krev, ta krev jakoby poposkočí trošku v těch žilách a ty chlopně se zavřou. A drží tu krev a čekají na to, než to srdíčko zase nasaje krev a zase trošičku poposune tu krev výš. A takhle ono to vlastně tak jako skokově jde, jo? Že ono krev nasaje, teda srdce nasaje krev trošičku, ona poposkočí, ty chlopně se uzavřou a čekají, až to srdíčko zase nasaje. A zase ono nasaje, chlopně se otevřou a zase poposkočí ta krev. A takhle to vlastně jakoby skokovitě se nasává a jde to směrem k srdci. No, a teďka, když my máme ty chlopně třeba nějak špatně funkční nebo nějaké takové divné a ještě k tomu tu cévní stěnu divnou, tak vlastně ono to nezavře úplně, ale tak nějak tam jako blimba, jo? A teďka místo, aby se to zavřelo, tak ono to zase pustí dolů, tak tu krev, a ona trošičku steče, samozřejmě ona ta krev se zase jako další krev se tlačí jako ze spoda, jo? Ale ono to vlastně tam zůstává a stagnuje a když krev zůstane stát, tak z krví se stane co? Když zůstane prostě stát vám ve skumavce nebo ve skrínce, jo, nebo kdekoliv, tak se srazí. Úplně stejně se srazí v těch žilách. Jo, když ona tam zůstane a nejde dál, tak se prostě srazí. Takže srazí se trošku krve. To se uchytí někde na těch chlopních. A jak už je tam nějaká sražená krev, tak zase ty krvinky a ty destičky už mají větší tendenci se zase srazit.
Jo? Protože oni tam vidí nějaké divné ložisko, teďka oni to úplně nedokáží vyhodnotit, jestli je to poranění, nebo je to teda nějaká jako kamarádka, která se srazila. Jo? Takže oni se prostě zase nalepí. Aby to radši se nalepí, protože co kdyby to bylo jako nějaký problém, který by potřeboval zastavit krvácení. Takže se zase nalepí. A ve chvíli, kdy se to neléčí a nedávají si léky na řezání krve, tak se to lepí pořád víc a víc. Jo? A proto někdy pacienti přijdou a mají opravdu vlastně sraženinu v celé třeba žíle až do třísla. Jo? Mají opravdu od kotníku až do třísla, mají prostě celou tu žílu vyplněnou tou sraženinou. No a ta sraženina teda, když ona tam takhle je v té žíle, tak co ona by tam tak dělala, tak se utrhne a může utíkat dál, tam, kde může téct. Jo? Tak. A teďka jsem možná chtěla... Asi to tady zastavíme, pohádku o sraženině. A řeknu vám teda, jak se to projevuje, ta sraženina v té dolní končetině. A potom si ukážeme, kde ona teda může nám ta sraženina zatéct. Jo? Tak, jak se to teda projevuje, ta hluboká zelení tromboza? Nevím, jestli někdo měl trombozu v dolní končetině, kdyby jo, tak se přihlaste, teď nám to můžete třeba popsat, jak to bylo, ne. No, a projevuje se to teda, někdy se to neprojeví vůbec nějak, jo, a já si osobně myslím, že spousta sražení je prostě jako nerozpoznaných, vlastně ti lidi to tak nějak rozchodí a je to, jo. Ale projevuje se to teda bolesti v končetině, někdy na dotyk, někdy při chůzi, někdy v klidu. Je to strašně individuální. Je to i podle velikosti sraženiny. Takže někdy je tam otok, někdy tam může být lehce namodralá ta končetina, někdy se to nemusí projevit vůbec. Jo? Ale zase, kolik lidí, když ho bolí lítko, jde k doktorovi hned. Jo? Jako málo. Vezmete si i Valgin na to, nebo si to něčím natřete a doufáte, že to přejde a ono to opravdu někdy jako přejde, jo? Že ta tromboza se sama rozpustí, protože i v krvi existují mechanismy, které sami rozpouští krevní sraženiny. Kdyby tomu tak nebylo, tak jsme všude měli jenom krevní sraženiny, protože ta krev se neustále stráží a ty mechanismy zase rozpouští a takhle to pořád jako balancuje, ale když už je ta sraženina velká, tak už ta krev sama nedokáže rozpustit. Takže pacient většinou přichází s tím, že ho teda bolí noha. Lítko, někdy v podkoleniance, někdy ho bolí třeba až stehno, ale to málo kdy. Většinou jako bolest lítka je taková typická pro tohle. Nemusí být ani otok, ani nic dalšího, ale ta bolest je taková jako klíčová. Nikdy ta noha není studená. To tady mám, protože to je úplně jiná diagnóza, když je ta noha na pohled úplně ledová. No, a když on teda přijde, ten pacient na internu nebo ke svému praktikovi, tak nejlepší je udělat mu ultrazvukové vyšetření, to my objevíme tu trombózu v podstatě do pár minut. Jo? Takže ho pošleme na ultrazvuk, ultrasonografista se na to podívá a řekne, jo, tady je tromboza, popíše nám velikost, délku, jestli tam je nějaký ještě průtok, není. Všechno nám popíše a my ho teda léčíme. A léčíme ho většinou tak, že mu dáme léky na srážlivost krve, nebo na snížení srážlivosti, aby prostě se ta sraženina jako lépe rozpustila. A máme teda, ten cíl naší léčby je ten, abychom zabránili, aby se ta sraženina dále rozšiřovala, aby se utrhla a aby vznikla plicní embolie. A další snaha je vlastně o rekanalizaci, to znamená o znovu zprůchodnění té cévy, to docílíme vlastně těmi léky na srážení krve. Vždycky to většinou, vždycky dáváme i bandáž, aby to pomohlo, aby to dostáhlo a aby to opravdu ta končetina nebo ten tlak toho elastického obvazu, aby popohnal vlastně tu krev k srdci. A když to teda pacient pravidelně jako nosí a poctivě, tak většinou ani
nejsou takové komplikace, nejsou otoky potom. Já vždycky říkám, aspoň půl roku vydržte a noste to opravdu pravidelně, protože potom nejsou takové otoky, ani bolest v té končetině. Takže ta bandáž je určitě dobrá. Tak, důležitá je teda prevence, to jsme si tak nějak řekli, kdy v těch rizikových situacích jako podávat léky na srážlivost krve, protože někdy to vzniká jako z ničeho nic, jo? Že opravdu ten pacient přijde jako z domu, že nic nebylo jinak a všechno udělal tak, jak vždycky a i tak ho ta noha bolí, ale většina pacientů má nějaké primární onemocnění a ta tromboza je vlastně jenom důsledek nějakého onemocnění. Jo? Ať už teda nějaká imobilizace, to znamená operace, úraz, nějaká zlomenina, hormonální antikoncepce nebo nějaká hormonální substituční léčba, nějaký maligní proces. Jo? Mnohokrát se mi stalo, že přišel pacient, který má, že má hlubokou žilní trombózu a my jsme mu teda udělali sono, udělali jsme mu třeba i sono, patrali jsme teda, jako, kde by mohl být nějaký problém a mnohokrát se mi stalo, že jsem objevila nádor. Jo? Takže ta tromboza vlastně nebyla jakoby primární, ale byla důsledek toho nádoru. Jo? Takže opravdu my se většinou při trombozách se snažíme došetřovat takový ten základní onkologický screening, aspoň rentgen srdce, plíce a sono břicha, abychom viděli, jestli někde nejsou metastázy na plicích, na játrech, jo? A takový ten základní krevní obraz. Takže vždycky pátráme. No a jo, v podstatě to já jsem říkala teďka ten onkologický screening a můžeme ho poslat k hematologovi, aby zjistil, jestli teda nemá nějakou tu predispozici genetickou, že tam taky může být vlastně klíč k tomu, proč ty trombozy můžou vznikat. No a teďka se zase přesuneme zpátky k té naší utržené tromboze, která se nám utrhla z té dolní končetiny, z žíly dolní končetiny. A ona teda, když se takhle utrhne, tak ona nám může způsobit plicní embolii. A může nám způsobit plicní embolii tak, že teče dál po proudu až k srdci. Protože ty žíly se vlastně rozšiřují. Oni jdou od těch malých žílek na dolní končetině a potom tady v pánvi, já bych vám to možná ukázal, ale nevím, to tam nešel, tak v pánvi potom se ty žíly jako rozšiřují a všechny ty žíly i z té oblasti břicha, tam teče ta krev, takže ona teče jakoby veselé s nimi, teče do modrého srdíčka a z modrého srdíčka modré srdíčko ji vypumpuje do plic. A teďka, jak je tam ten cucek, jo, ta sraženina je takový jako cucek, si můžeme představit, tak ono teče z toho modrého srdíčka, to modré srdíčko teče do plic. A teďka, když abychom okysličili krev, tak zase se nám musí ty cévky zúžit. Z toho velkého srdíčka, které máme, tak ono se to tak postupně zužuje a zase se nám to zužuje na drobné kapiláry, které nám vlastně proudí v plicích, okysličuje se díky tomu ta krev. No, jenže ta sraženina se tam vlastně nevleze. Ona se nevleze do těch drobných kapilárů, ona se ještě jako nabalila si, co mohla, takže nám tam někde zůstane. A když nám zůstane v plicích, tak to udělá vlastně takový plicní infarkt, nebo plicní emboli. Jo? Takže ono to uzavře. Čím je ta sraženina větší, tak tím se to zašprajcne dřív. Když je to jako hodně veliké, tak se nám to opravdu zašprajcne už někde třeba na začátku těch plic. A to je potom takové jako velice vážné a je to téměř vždy smrtelné. Když se to zašprajcne někde, když je ta sraženina menší a zašprajcne se ještě jako někde třeba jenom v jednom laloku té plíce, tak člověk je dušný, ale neumře na to. Jo? Takže potom člověk má teda plicní embolii a to už je teda vážná diagnóza, smrtelná diagnóza, ten člověk je opravdu dušný, schvácený, bolí ho na hrudi, kašle, vykašlává i krev, může být tam takový kolapsový stav, samozřejmě záleží podle tíže té plicní embolii, že lidi mají plicní embolii a
jako dojdou si prostě na příjmovou ambulanci jako v klidu a někteří opravdu potřebují i tu dechovou podporu. Takže my děláme teda CT angiografii, kde nastříkneme ty žíly v těch plicích a zjistíme, jestli je tam někde uzávěr není, kde je, jak je velký, to nám všechno rentgenolog popíše. A ten pacient dostává většinou podpůrnou léčbu, to znamená, že mu dáme něco proti bolesti, protože to je opravdu jako bolestivé, takže dostane něco proti bolesti, dostane kyslík, aby se mu lépe dýchalo, ale dostane i léky proti srážlivosti nebo ke snížení srážlivosti krve, nějaký antikoagulační preparát, který to začne pomalu, ale jistě rozpouštět, jo, tu plicní embolii. A když je to dostatečně rychle, tak i ty plíce znova se prokrví a dají se do kondice. Jo, když pacient přijde, čím později přijde, tak tím vlastně ty plíce jsou více postižené a hůře se nám vrací zpátky do té formy, které byly předtím. A vždycky došetřujeme teda příčinu vzniku plicní embolie i té hluboké žilní trombózy. Jestli je tam nějaké vrozená dispozice, nějaký primární trombofilní stav, jestli je tam třeba nějaké onkologické onemocnění. My většinou, když děláme to CT, tak většinou uděláme CT plic a ten rentgenolog sjede ještě trošku níž a prohlídne i žaludek, prohlídne játra, prohlídne slinivku, protože to jsou takové časté lokality nádorových procesů, hlavně slinivka, ta třeba nejde sonem hned tak vidět, takže tam nám popíše třeba i slinivku, jestli tam náhodou není třeba i nádor, který by mohl právě způsobit tu trombozu a embolii. Takže vždycky se snažíme jako došetřovat toho pacienta, protože tromboza není tak závažné onemocnění, ale my se snažíme vlastně došetřit, proč k té tromboze došlo. Tak, no a jak to teda léčíme? My máme takové tři druhy léku. Je to teda všechno lék na snížení srážlivosti krve. Máme perorální antikoagulancia, což jsou dneska teda máme na výběr ze dvou možností, z warfarinu a z těch nových antikoagulancí. Warfarin to je starý lék, dobrý lék, já proti němu určitě nic nemám. Nevýhoda je to, že musí pacient kontrolovat kvika. To je vlastně takové jako krevní vyšetření, kdy my zjišťujeme, jak je člověk naředěný. Protože warfarin je lék, který je metabolizovaný játry a každý má trošku jinak ty játra a někomu stačí menší dávka, někdo potřebuje trošku vyšší dávku a my potřebujeme mít toho kvika v nějaké normě. Takže někdo bere třeba jako jednu tabletu, někomu stačí půlka tablety a musí chodit na pravidelné kontroly. Co 6 týdnů plus minus, takže to je podle mě nevýhoda warfarinu. Jo? Jinak je to jako, za mě je to velice dobrý lék, který vlastně má i protilátku, když na hru začnete krvácet, tak se podá protilátka a najednou je pokrvácení. A potom jsou teda ty nové antikoagulancia, tím, že jsou nové, tak my se k ním teda více přikláníme dneska už. I pacienti je více preferují, protože se nemusí chodit na kvika. Takže my musíme pacientovi věřit, že to bere. Jo? Což není vždycky jednoduché mu uvěřit. Ale máme teda tři druhy, Pradexa, Eliquis, Xarelto, to jsou ty tři, které my máme. Nemusí se kontrolovat ta koagulace, ale zase oni nemají úplně protilátku, takže někdy je složité třeba s nimi provadit nějaké operační výkony hned v ten den, když my potřebujeme, musíme to prostě vysadit. Ale jinak ve většině případů dneska uděláme dáváme ty nové antikoagulancie. No a potom je nízkomolekulární heparin, Clexane nebo Fraxiparin většinou se dává před operací. Ten, ano, ano. To je nejbezpečnější lék, protože ho dáváme podkožně, víme, jak dlouho funguje, on opravdu funguje jenom 24 hodin, za 24 hodin on vyvětrá, není ho v těle vůbec jako nic.
Takže musíme to jako obvinovat, ale nemá žádné vedlejší účinky v podstatě takové, které mají třeba ten warfarin, jo, nebo tak. Takže tohle je jako velice bezpečný lék a když my potřebujeme, když máme nějakého rizikového pacienta, kterému třeba hrozí více riziko krvácení, tak určitě ten Clexane je metody, je lék volby. Jo. Nevýhoda je to, že se to musí teda píchat. Jo, píchá se to pod koždě, u nás taková koždní řasa, taková maličká jehlička, to je. U těhotných se třeba vždycky dávají ten nízkomolekulární heparin, protože je to bezpečné, neohrožuje to maminku ani miminko, takže tam je to úplně bez debat. Tak mám teda jednu paní, 78. roční, přichází na interní příjmovou ambulanci s takovým pocitem dušnosti, bolesti na hrudi, asi tak den trvající. V podstatě v osobní anamnéze nemá jako žádnou nic jako velikého, má tam akorát vysoký krevní tlak a léčí se na štítnou žlázu, kde nikdy neměla žádnou operaci, nikdy nějak vážně ji nestonala, prostě taková jako klasická paní. Nikdy neměl nikdo ani žádnou trombózu, ani embolii v rodině, taky neměl snad problémy se srdcem a s cévami, ale jinak tak nějak všechno dobré. A v té gynekologické anamnéze teda tam paní udává, že je v přechodu a že gynekolog jí předepsal hormonální substituční léčbu. Přeba nějaké potíže, tak to takhle vyřešil. No, já jsem se jí teda potom ještě tak nějak jako doptávala a ona mi opravdu řekla, že asi před jako týden zpátky, co se jí teda objevila ta bolest na té hrudi, takže měla takový jako divný pocit v levém lýtku, takovou jako bolest, ale že to vlastně neřešila, že to odeznělo, tak klasicky, no a potom najednou jí přijde taková bolest na hrudi. No, když je bolest na hrudi, tak my se většinou bojíme infarktu, takže jsme vyloučili infarkt. Vzali jsme takové ty markry infarktové, kdy to bylo takové jako v normě, EKG měla normální, ale v krvi měla vysoké D-dimery, což je ukazatel abnormálního srážení krve. Jo, to je takové to klasické vyšetření, kdy my bereme biochemii, krevní obraz a koagulaci. Ty D-dimery, to je prostě standardní jako vyšetření. A tam, když je má vysoké D-dimery, tak nám to může už jako tak nějak ukázat nebo nasměrovat nás na to, a bolest na hrudi, tak nás to může nasměrovat na to, že bychom pomýšleli na plicní embolii. Takže jsme ji odeslali na CT angiografii, tam nám teda radiolog potvrdil plicní embolii. Dali jsme jí léky na srážení krve a ještě jsme teda ultrazvukem došetřili žíly dolních končetin, kde jsme objevili hlubokou žilní trombózu. Takže víme, odkud to teda se utrhlo, utrhlo se to z nohy, vycestovalo to do plic a udělalo to teda tuto komplikaci. No, ona byla asi týden hospitalizovaná na interně a potom se dostala ke mně na ambulanci, kdy vlastně s žádankou, kdy jsme došetřovali trombofilní stavy. No a my jsme teda zjistili, že paní je kombinovaný heterozygot, Leiden a protrombin. To vlastně kombinuje ty dvě primární trombofilie, ty trombofilní stavy, co jsme měli na začátku. Tak to je vlastně kombinace, kdy máte genetickou mutaci i leidenskou, i protrombinovou. A když už máte dvě namixované takhle, tak už je to teda vysoce rizikový trombofilní stav. A ve chvíli, kdy vlastně ona dostala tu hormonální substituční léčbu, tak se to v tu chvíli projevilo. Jo, ona to měla opravdu nějaké jako krátce, jestli měsíc, dva měsíce, tu substituci, takže v tu chvíli se to prostě projevilo. Ona nikdy nebyla na žádné operaci, nikdy nějak vážně nestonala, takže se jí to vlastně nemělo jak projevit. Jo? Ale v tu chvíli, když vlastně dostala hormony navíc, tak už se jí to projevilo. No a takže my jsme ji jako naředili, rok jsme ji ředili, rok je půl roku až rok, to je taková ta standardní jako léčba, kdy většinou, když ten pacient nemá žádný rizikový stav, tak to půl roku ředíme a když má, tak potom ten rok tak nějak ředíme. A
tím, že to byla vlastně první epizoda, nikdy předtím žádný tromboflenista nebo trombozu žádnou neměla, tak jsme se teda domluvili, že dlouhodobě ředit nebudeme, že ji vždycky zajistíme jenom v rizikových situacích. To znamená při nějaké operaci, při nějaké třeba imobilitě dlouhé, nějaké vážné infekci, anebo třeba když někam poletí. Tak. Takže takto jsme se domluvili. Ano, tam je. Já mám takový dotaz, po operaci, jako se ten bypass udělali, vytáhli mi tady tu žilu na to a protože jak mi to vytáhli, za nějaký čas se mi tam dostala, stala křešová žila. Potom, ještě jsem udělal takové ty krátké, takové ty větvičky, kdy mi to namodralo na té noze, levé a ještě do té levé nikdy se neměl křeš v noze. Ale potom jsem dostal na tu levou nohu, no nic moc, jako hodně, ale čas od času křeč mě chytla do té nohy. Je to tím, že... Já si myslím, že je to vytažení té žíry. Že, jako, že ono přece jenom, jako ono to vypadá, že se to jenom jako vytáhne, ale to ono to samozřejmě není tak jednoduché. Takže oni vám tam jako musí přerušit tu žílu, to se vytvoří jako náhradní ten objekt tam sám. Takže řekla bych, že je to tím, jako tou operací, tím přerušením té žíly a vytažením té žíly. A když to v noci časté křeče v nohou, jak to měla dneska noci paní, jo, tak může být z toho ten... Neměla by být. Jo, to je svalové. To je, jo, svalového původu je to nedostatek hořčíku většinou. Jo. Já jsem se chtěla zeptat na ty křečové šíry se mají nosit ty kumové punčochy. Ano, mají. Můžou, ano, můžou. Tak pomůže to, no, protože ono to prostě stáhne, jo. Tak je to lepší od rána do večera, že? No, tak ne každý to jako dokáže od rána do večera, jo, ale jako... Ale v noci ne. Ne, v noci ne, ne, v noci ne, v noci ne. Jenom od rána, tak jak se postavíte na nohy, jo, aby ta krev se jako... Ta kompresní podkolenka vám udělá to, že ona vám tu noc stáhne, takže ona ta krev se lepší vrací. Aha, dobré. Jo? To je jenom jakoby mechanická podpora. To je jenom dobré, děkuji. Zajedeš mi předěl. Tak, ano. A mám jedna stáze. Perfektní. Moče? No, takže v podstatě my jsme paní teda tak nějak zalečili. Každý den to? Každý den. Já každý den, že? Tak, takže co já bych teda tak nějak na závěr řekla, že lepší a levnější je prevence žilní trombozy a plicní embolie, než potom jako její léčba. A následně teda komplikace, ale ne vždycky to samozřejmě jde. My se snažíme vytipovat ty rizikové pacienty, podat jim prevenci, ředění krve, ale ne vždycky se nám podaří vytipovat všechny a prostě trombozy někteří lidé dostanou. Tak a potom tady mám ještě to, a to je v podstatě to stejné, co jsem už tak nějak říkala, jakoby dostatečná hydratace, protože čím je to více naředěné, tím lepší to prostě teče, nesráží se to a ten tok je plynulejší, dostatečný pohyb, protože při pohybu krev rychleji prostě proudí a ta výměna je lepší, svaly více pracují, potom určitě v rizikových situacích léky na ředění krve a zdravý životní styl, takže předcházet vysokému tlaku, cukrovce, nebýt obezný, prostě dávat si takové. Je 10 let na ředění krve, kvůli srdíčku. Já už jsem několikrát žádala, jestli by mi dali jiný lék, protože to jedno jsem se uřízla před 3 roky na Vánoce a nemohli zastavit krev. Tady mi to úplně kapalo v češtině, museli jít do mě nějak operativně. Takže, a tam mi řekl doktor operator, proč vám to ještě dávají, to svinstvo, a beru to do dneš. Ale tak žiju. Ano, to je otázka na kardiologa. Mám umělokopeň. Ano, aha, tak když máte umělokopeň, tak to není
vždycky. Je prý to musíte. Ano, to musíte, no. Když máte umělou knopě, tak se nedá nic dělat a vy musíte být vysoce naředěna. Jo? To znamená to, ten kvik, vy vlastně to musíte mít ano, od 2,5 do 3. Ano. Jo? Jo, no. Chodit, jo, protože je to vlastně lepší brát poctivě. Ano, ano, protože když to nebudete brát poctivě, tak ta chlopeň, ta krev vyhodnotí, že chlopeň je cizí materiál, ona se to tam srazí. Aha. Jo, takže na chlopeň je vždycky jako varfarin, no. A operátor ten asi neviděl, že máte umělou chlopeň, protože jinak někoho... Říkala jsem mu to, říkala. Jo, tak nezná to doporučení. Ale je to rád. Tak, jestli včera nemá se ještě se... Ano. Slyšela jsem, že když je takhle bolí ty dolní končetiny a člověk má pocit, že ty, když to bolí ty žíly, že pomáhá ten krem Lioton, jestli to je nějaký dobrý podpůrný prostředek. No, tak Lioton to je v podstatě heparoid. A jako za mě třeba, když jako mám teda pacientům doporučit nějaký jako krém nebo nějaký lék na žíly, tak za mě určitě je lék volby Detralex. Jo, to je vlastně, jo, to je vlastně lék, který jakoby zpevní cévní stěnu. Jo, on neudělá nic jako s krevní srážlivostí, nebo tak on vyloženě jako zpevní tu cévní stěnu, nebo on tam udělá takový jako povlak. Já teda si pamatuju, když on začal, tak před těmi 10 lety, tak já jsem k němu byla taková skeptická, protože on je celkem drahý a ty farmaceutičtí jako reprezentanti nám tak jako tlačili všem. Ale musím říct, že pacient je celkem chválí. Že opravdu jako musí se brát teda 2 denně, ale opravdu jako ten efekt tam je, 2 denně, ano, 2 denně, a ten efekt tam je a já říkám pacientům, že pokud to, v tom vidíte ten efekt, tak to berte. Protože potom jsou lidi, kterým to prostě nic nedělá a potom pro ně jsou to vyhozené peníze, jo? Ale jako zkusit ten Detralex je určitě jako dobré, protože... Já mám jednu ráno a jednu večer. Ano, jednu ráno a jednu večer a pro zapomnětlivé večer se berou 2 ráno. Měla jsem to tak. Za mě je. A flebazol? Flebazol? Tak to nevím, to bych se musela podívat. To bych mi neřekla. To je flebazol, to bude podle mě něco jako askorutin. Nevím, já tady mám mobil, tak kdybych to... A nebo Vesodue, to je taky celkem. To hodně se váží, když jsou Vesodue. A to je taky celkem dobré. To je v podstatě na stejném principu, takže... Jako já bych řekla, že jo, protože ono to vlastně, jo, je tam lepší cirkulace, jo, že ono to opravdu, jako, takhle to teče vlastně proti gravitaci a takhle tomu pomůžete, že to teče jako do z gravitace, jo, ano. Ano, já mám podkolenky. No, údajně ty podkolenky vlastně mi říkali, že to je moc dobré, že to stahuje ty cely pod kolenem a že to je ještě lepší jsou ty pučoky než ty podkolenky. Jo, ano, ano, určitě jsou lepší pučoky až do třísel, to je úplně jako ideál, jo. Ale... Větě? Ano. Paní mi tady potvrdí, jakože ono to je jako fajn to takhle jako napsat těm pacientům, ale ono je to prostě nereálné, aby se to každý den natahovali až někde po třísle. To prostě opravdu ta kompresní podkolení nebo ta punčucha, ono to opravdu jako nejde natáhnout takhle chce. Jo? To prostě jako jak máte ještě jako ráno ty nohy celkem jako neoteklé, tak se to dá, ale jako potom už se to jako strašně špatně se to natahuje. Proto jako většina lidí preferuje opravdu jen ty podkolenky. A já říkám, když nic, tak aspoň ty podkolenky. Jo. Když má někdo trombózu až tady jako do stehna, tak je potřeba prostě to tahat až tady do stehna. Jo. Ale když má někdo trombózu vlastně jenom v lítku,
tak stačí v podstatě ta lítková. Ale já nejsem cévař, cévař by možná řekl něco jiného a určitě by mě nepochválil, že bych chtěl tahat až nahoru. No. Ale ano, ještě nechom. Střevní embolie je velice máločastá. Jo. A to je teda velice závažné a musí se to potom jako... Jak komu, jo? To se tak asi nedá úplně říct, jakože, protože každý má tu střevní embolii trošku jinou. Teoreticky i léky na ředění krve, ale zase to je, zase, kde v tom střevě je, jo? Jak je veliká, co to vlastně... Je to asi těsně bolestivé. Někdy nemusí. Někdy nemusí, někdy je to opravdu... Ale ve většině případů ano, pokud je to velká jako střevní embolie, tak ano, tak to je jako velice bolestivé. A většinou to je smrtelná diagnóza. Já děkuju moc Veronice Kantorové, prosím, aby se paní doktorka. My nemáme nic na řídění, ale na dobrou dálku. Tak aspoň takové drobné poděkování. Děkujeme moc, jsme rádi. Budeme se opět těšit příště na nějakou zajímavou přednášku. Tak, já přednáším na přání. Takže děkujeme moc. Pokud byste někdo z vás měli nějaký osobní dotaz, je možné po skončení přednášky nějakým způsobem paní doktorku určitě kontaktovat.